budou vlastně nějaký kuci, co se sejdou a domluví, jak to dopadne, že jo. To oni asi dělají, no, no. Ale o tom my fanoušci nevíme. Já vím, že ne, no, se tam rozčilou zbytečně to, hodinu a půl. No my jdeme na fotbal a říkáme si, jestli to dneska klapne a oni už dopředu vědí, že to klapne. No tak, když to neklapne, jak se rozhodčí jde poradit k tomu video a on mu řekne, tohle nemůžeš pískat jako gol, tak on to zruší, že jo. Já jsem si díval ty hráči, že ono se to má ukazovat jako ten obdelník, jo. No. Ale každý hráč to vidí po svým, tam jsou různý jako tvary dělají takový, že jo. Jo. No, no. Mají to různě vymyšlený, no. No tak je to takový trend jako za spravedlnost, tyhle ty videa, aby to bylo objektivní a zatím se nám to nedaří. A ten český fotbal, není to dobrý. No taky ne na každém stadionu to video je, že jo. Já vím, no. Tak hele, já pamatuju, když za komunismu hráli ve Vánici po kolena ve sněhu, že jo. No. Protože to nebylo vyhřívaný a trávník tam, tak když to slezte sníh, tak to bylo ještě horší, tam byla škvára, že jo. To znamená, tam v podstatě neexistoval ani aut, se hrálo bez autu, že jo, když to bylo pod sněhem, ne? No, no tak taky, tak jedna tradice zůstala zachovaná, že cinklí to bylo vždycky. To... Ale předtím byl cinklý i ten režim, takže to bylo jedno. Bylo to cinklí ze všech stran. Ze všech stran, teď děláme, že jako jsme takový spravedliví a... rovnost před zákonem pro všechny, no ve sportu to tak úplně neplatí. A dívala ses předtím na nějaký bubeníky, jako na muzikanty? Dívala? No. Jo. A na který? Například na koncerty Metallica. Koncerty Metallica, aha. Desmond. Aha. Green Day například, já prostě jsem taká, která potřebuje mať skoro tu rockovou hudbu. Rockovou hudbu, no to jsme na tom stejně, no. To jsme tak trošku jako stejná krevní skupina. Já mám malinko starší krev, ale jinak jako... A doma... Nevydal rokový koledy, hned bych si je koupil. Pod stromek. Já? Ne, kdyby vydali rokový koledy, bych si hned koupil. Jo, no to jo, no to by mohl vydat kabát, nebo něco to jo, bude. Jo, jo, něco takové. Zapálí stromkem dům, nebo tak. Ale, a ty si doma pouštíš hudbu? Rokovou? Ano, já si pustím, zahrám. Ten najprv si samozřejmě odkukám, že jako se to asi přibližně hraje. Hraje. Ne, ale myslel jsem, když nehraješ, tak si posloucháš nějakou jenom pro potěšení nebo pro zábavu. Mm. A co děláš, jako když máš volno doma? No, trénuji, no. Učím se a odpočívám. Trénuješ na bicí? Jo. Učíš se do školy? Jo. A když odpočíváš, tak si lehneš, jako? Jo. Hezký dětství. A ještě kreslím. Ještě kreslíš? Jo. Počkej, a ty teďko chodíš do které třídy? Do šesté. Do šestý. Tak to bude humbuk ve škole, ne? Byl, ne? Jako byla to oslava, že jsi to vyhrála, ne? Takhle, já se zeptám, můžu se zeptat? No. O kolik kamarádů jsi přišla od té doby, co jsi vyhrála? O nula, no to zase není tak, ne, já myslel, že to oslavovala třeba i škola, že má takovouhle vzácnou bubenici. A, no, ale tak bubnování to musíš trénovat pořád, aby si z toho nevypadla, tak bys měla hrát teďko s nějakou kapelou, bys měla hrát, nebo budeš hrát sama? Já budem hrát aj s kapelou, vlastně já už mám kapelu. S kapelou, jo. A kde budeš hrát? Na Slovensku i v Česku? Možná. Možná se ještě uvidí. Takhle, v Česku teprve uvidíme, jo. Jo. Ale hele, a na Slovensku je to tutovka? Jo. Jo? A proč děláš tak, když děláš, tak to vypadá jako, že se ještě neví? Jo? A ve škole to jde dobře? Co? Ne to zatím. A co tomu říkají kluci, jak bubnuješ? Ty musí koukat jak puci, nebo jak blázni na to. Holky? Ne, kluci. To nic. Nic. A holky? Jsou rádi, že jsou moje kamarádky. To je pravda. Jsou rádi, že jsou moje kamarádky. Váš pan otec byl kovář? Tatínek byl z Vysočiny. Kovář. Kovář. A v 50 letech se přistěhoval do Prahy. V 50 letech? Když už mu bylo 50. No neříkejte už.
Ne, ne, on tady byl do 90. On tady byl do 90. Jo, tak vy to máte posunutý jako rodina, jo. Ale... To bylo, my jsme v těch sadech v Praze, v těch sadech u... No... To je jedno. Licovo. Jste na tom jako já, no. Ale tak to bylo, to je taková první silnější vzpomínka z vašeho dětství. A potom pohřeb našeho velkého přítele, to byl hrabě Rudolf Čeněk Schwartenberga, který se o tatínka tady staral, když se vrátil jako z venkova. Z venkova. Tak tomu jsme byli na pohřbu. To je zajímavé, ale taky tak si jako... Tak si pamatuju taky, že jsem tam dával Moráda v Ketišku. Jo, já to je zajímavé, já si taky pamatuju pohřeb Zápotockýho. No, jo, Pohřby tak nějak dítěti hodně utkvěj v hlavě? Zápotockýho se pamatuju jenom, že mě pustil o 3 roky domů. No tak my jsme prostě, bylo po válce, jsme říkali, je třeba něco dělat, pracovat. A tady u Prahy byla ilegální skupina, která měla na starosti převádět přes hranice vládní činitele. Jo, jo, tak jo. Převáděli tenkrát tajemníka prezidenta Beneše. Aha. A toho převedli přes celou rodinou. A vydal o tom taky knihu, ovšem, že se tam nezmiňoval, kdo ho převádí. Ano. No a my jsme založili v Praze ilegální skupinu, která se jmenovala DEB, to byl doktor Eduard Beneš. Aha. Bylo nás asi 20 a protože jsme nevěděli do začátku, co budeme dělat, tak jsme se napojili na tu mosteckou skupinu Šlachovu, která převáděla. Která převáděla. Převáděla. A ty říkali, my s vámi počítáme, až bude se převádět další činitele, tak nám budete na hranici dělat hlídky. My vás vyzbrojíme, abyste mohli přecházet. Tenkrát ovšem vojáci na těch hranicích nestříleli po tom, kdo přecházel, tak se ztratili. Jo, jo. Nechali ze začátku. To bylo krátce někdy po 48. roce. No a to jsme dostali, takže jsme byli na ně napojení, ovšem už k žádnému převodu dalších hranic nešlo. Mimo sice mně se podařilo jednoho hocha dostat do Beneluxu, kde tam měl rodiče, to se mně podařilo soukromně. A ovšem přes sportovce. Tenkrát byl vedoucí sportu, který ho ten komunismus moc nezajímal jenom. Jo. A u něj byl nějaký stárek tajemník, Žižkovák. A já vždycky říkám, že Žižkovák, i když je komunista, nejdřív je Žižkovák a pak je teprve komunista, jo. A jsou pořád Žižkováci? A pořád to tak je. Jo, jo. Jo. A taky... Nejdřív Žižkovák. Taky v té době byl můj spolužák, který byl v mládeži komunistický. Aha. Takže když jsme dělali organizaci na Žižkově, tak jednou jsme přišli a říkali, Karla zatkli. Tak jsme se zdejchli, protože jsme nevěděli, jestli jsme někde něco neprovedli, neřekli. Ale ono se to pak nějak prozradilo. A on se potom vrátil z kriminálu a po 4 letech a říkal, já jsem teď na zahraničí, kdyby si něco potřeboval, tak za mnou přijď. On se vrátil z kriminálu a šel na zahraničí? Z kriminálu šel, hned se stal velvyslancem. To tam byl nějaký Žižkovák asi? Karel Vojáček. Karel Vojáček, byl vyslanec z Polsku a pak byl v Uruguay. No a tak to se mě hodilo potom, až po letech se mě hodilo, když jsem se vrátil s kriminálou. No ale a vás zavřeli kdy? To nás zavřeli, když jsme
byli napojeni na to převádění, není to nebylo. No. Ovšem ve Francii byl generál Prchala, který tam provozoval. Si pamatujete ty jména, mě to deprimuje. Provozoval. Já si vzpomenu na jeho strejdu. Já už jména nepoužívám. Toho, to byl známý, tak si, abych si vzpomněl na Prchalu toho, tak si vzpomněl na Majala Prchalu, který byl můj velitel letec. Já nemám pomůcku, já nemám jak si pomoct. To mě pomáhá i taková výhle jména. Já znám svoje jméno zatím bezpečně, ale... No a poněvadž potřebovali, tak jim to nevadilo ovšem. A vás pustili potom o něco dřív teda, jak tak jste říkal, že vám Zápotocký odpustil? Zápotocký, když jsem seděl 7 let, tak Zápotocký udělal takovou podmíněční propuštění. A vaši paní to byl taky? První, kdo prohlásil, že jsme politický vězni, jinak jsme byli zločinci. Jo. Jsme žádný politický vězni komunisti neměli. Jo. Ty měli samý zločinci. Protože vrah zabíjí jednoho člověka a my jsme chtěli vyvraždit celý národ. Ano. No. Ale vaši paní taky pustili dřív z vězení? To pustili dřív. Taky jo. No. Lajkneme se potom. Čili vy v tom jedete normálka jako v současnosti, bez problémů. Zatím nemám problémy. To je krásné. Do 90 let jsem ještě jezdil po světě, to jsem celý, do 90. celý svět. Až na konce světa, to znamená do Portugalska, že jo, to mu se říkalo konec světa. No a pak jsem byl na Jambory, v 90 letech jsem byl na Jambory v Anglii. Jo. To bylo v roce 7. Ano. 7. No a od té doby potom jsem se vrátil a několik operací za sebou, ale už... No takový servis nějaký, jako no. Už mám pokoj. Tak. No člověk má trošku světý gumy, no tak mu to musí to. Zuby. Ale... Zuby budu mít nový zajtra. No, tak to máte jako kolega, ten má taky už jenom 4 zuby. No. Vy máte možná víc než Jakub, ne? On se vytahuje, že má 4, no, ale takže... Počítač to pro vás není problém, maily, internet. Akorát mě tam začalo něco vždycky zlobit, tak vnuk se v tom vyzná, tak jo, že vám to dá něco opraví, něco málo a pak říká, teď nemám čas, zase příště něco dalšího. Ruč. A vy to používáte na sobě někdy? Určitě. Jo? No. Třeba ráno stanete a dostanete nějaký to a řeknete si, asi mám rušku? Ne. No tak když vás něco napadne, že ho vytočí, jste nesvůj, já mám to líto, strach, já mám deprese. No tak to jsem rušce pořád, no. No, a to se dá vyřešit. To se dá, že si udělám rušku takovou, nevadí ti to, Honzo, nemáš depresi, máš dobrou náladu, seš krásnej dvoumetrovej. No, vy jste tady třeba promluvil něco, děti těžko prožívají pohřby. Ano, no, ne těžko, tak je to jeden z prvních věmů. A já, pozor, to byl ale pohřeb na lafetě, to nebylo nějaký, jako víš, že pár lidí jde a hraje. Hmm. Lafeta, dělo, já byl z toho tranzu, no. jako z toho obřadu. Že? Jo, to chápu. No. Taky nás tam bylo hodně a měl dobrý místo v první řadě. A dělo, já viděl poprvé dělo Rakefy Zápotockýho. To už jste žil? To už jsem žil, no. Aha. My tady s panem Markem o tom jsme si povídali. Jsme tady jako vrstevníci. No. Vám je kolik s tou ruškou? Že se tak ptám. Přibližně jako vám asi. Vám je jako mě? Fakt, jo? Půl. Mám je 64. Vám je dneska? No. No tak všechno nejlepší. Poloviční, děkuju. A jak se cítíte? Výborně. Jo? No, jsem rád, že jsem tady. Dlouho jsem vás neviděl. Ne, tak já jsem rád, že jste tady taky, no, protože jsem si říkal, že vám řeknu, že na ty daně to nefungovalo. Hmm. A to víte, vždycky se připlete něco, že by člověk potřeboval něco, jako je ta ruška, to rychle odstranit. Doladit, no. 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 Rozhodnout se, co chci. To mnoho lidí vlastně, když to v sobě zlomí, otočí jinak, to je třeba
to jednání, to zas bude průser. No tak to jak si myslíte, neříkám, že to dopadne? Ne, to já si ne, já no, to mám obráceně. Mám strach, že to... Ne, já tam říkám si to, už se těším, to bude paráda a už to bude vyjednaný, bezvadný a tam je průser. Tam je průser. To se stává, no, protože vlastně se mi začnou dít věci, které máme schované v podvědomí. Ne, tam se dějou, oni řeknou, že to nejde tamto a tohle, že ano, se nepovedlo. Tak. Takový věcný problém. Něco nešlo v dětství. Ne, to jsou věcný problémy. Jistě, ano, vždycky je to věcný. No nebo oni říkají, na tohle nejsou peníze, tohle jsme zrušili, protože nám nezaplatil tenhle. Peníze, to... přesně, no. No, to opravdu nemá to vyřešené. Takže... No, kdyby ta Ruška uměla vyřešit peníze, tak bych vám byl vděčný. No, to umí. To já bych ji uměl dělat hodně, jako. Ale to jedno sezení trvá až 4 hodiny, ale já vám myslím, že to jsou věcný problémy třeba s nějakým projektem. Ano. A oni vám řeknou, že se nedá realizovat, no tak to si v sobě nenosím z dětství. Nosíte. Všechno je v dětství. Tam to takže začalo. Já přijdu a řeknu, promiňte, jestli to nejde dělat, já se vám přiznám, za to můžu já, protože si to v sobě tám z dětství. A ještě bych měl říct, já se vám omlouvám, že se vám do toho vlez, protože já se svým posraným dětstvím se vám to zkazil. Tak, ale příští týden jedu na kurz Ruš. A pak si můžeme střihnout znovu takovouhle akci a už to dopadne. Střelej hlavu, když ještě řeknu, ale příští týden jdu na kurz Ruš a budu dobrý. Lepší je tam být dřív než díl. Fantasticky. A kolik je tam pokojů asi? Pokoj je tam asi 20. No tak to dá. Jako to jsou dvoulůžkáče? Dvou i víc. Dvou i podle toho. Jako... Podle toho, no. A je tam nějaký společenský tak sál taky? Zájem o vás. Společenský sál a tam jo, to probíhá. Po večer je něco jako... Máme to intenzivní od 8 ráno do 10 večer. Intenzivní od 8 ráno? Tak. Já. A po jídle vždycky je volno. Jako v tom společenském sále, že je kurz. Tak. A já myslel večer, jestli něco je. Jako. Večer je. Večer míváme další program. A ten trvá většinou do těch 10. Volnější, pořád Ruš. Pořád Ruš. No, aby ty lidi odjeli co nejvíc vyčištění, šťastný. No, a neruší radostný. Někdo během noci Ruškou tam jako... Jo, rušej Ruškou a rušej tam i srnky, štěkají, to jsem nevěděl předtím. V noci štěkají srnky. A když jste úplně uvolněný, tak přijde hav a jde, dá se. A, je tam a jste si jste srnka? Myslel jsem si, že je to pes právě. Já bych si taky typnul psa. Štěkání je trošku jiný. A je jeden pes se podobnej srnce, víte to? Ne. No, to je srnčí ratlík. To je jako malá srnečka, no. No a jsi tak pohrdlivě zmínil ty prachy. Počkejte, my tady máme nějaké fotografie, vy budete vidět asi jaký, to jsou z vašeho archivu. Když jsem začal skautovat. Tak tady je, když jste začal skautovat. To je u tyho kola, to jsem já, tady. To bylo 17. Aha. No a tam to bylo, my jsme vedli každý. Já jsem vedl skauty na Žižkově, tenhle Jelínek v Břevnově. Aha, no a, že to je z toho období no skautingu. A tam zajímavý je tadyhle ten dole. Tenhle? No, to byl tajemník Slánskýho později. Tohle byl tajemník Slánskýho, no. Tady ještě. Korinta. A jeho bratr byl farář na Kronštejně. Aha. Tak to by nevadilo, jeden byl komunistů a druhý byl farář. Farář, jo. A ten byl zavřený taky komunistama. A ten se, farář. Farář. A když se vrátil z basy a umřel, tak mu byl na pohřbu a říkal, můj bratr byl nevinně kouřený. Ale tenkrát, když byl tajemník Slánskýho, tak se ho nezastal. Až teď, když už najednou. Když bylo po všem. Takže všude jako byli lidi dobrý i zráci. To taky a bylo. Tak podíváme se na další. No. To jste vy. No, to jsem na vojně. Takhle jsme bydleli. A to jste na vojně kde? To jsme bydleli, to bylo lůžko a tam bylo políčky, kde jsme měli věci. Ano, složen. Ano. A kde jste byl na vojně? Tohle je ještě na letišti ve Kbelích. Aha. A pak jsem byl v Hradci. Aha. Hradci Králové, to jsme stěhovali pluk do Hradce. To je z Hradce už. Tohle už je z Hradce. No. No tak ono, víte, tady budou určitě všichni zvědaví, jestli máte nějaký recept z té životosprávy. To je vždycky u lidí, kteří se dožijou vysokého věku. Životosprávy, no. Teda kromě toho uranu, což je určitě stojí za... O mě se říká, že jsem se narodil z ryb. Z ryb? Z ryb. Proto, tak to bude asi těma rybama.
Moje maminka totiž, když byla v jiném stavu, tak jedla každý den ryby. Jo. No a tatínek byl obchodník a měl známýho nějakého velkého obchodníka v Karlíně, který dostal velkou zásluhu ryb a nevěděl, co s tím, tak říkal, choďte si každý den, kolik toho unesete, já vám to dám. Tak brácha tam si chodil s taškama pro ryby a maminka byla kuchařka, ale říkala, já už jsem nevěděl, co mám dělat s těma rybama, jak to mám už udělat, protože smažit a péct a jako vařit, a tak už nevěděla, co, ale přece tak myslíte, jako, že je možný, že to mělo? Tak se říká, že je to možný, že je to... No jak dlouho jste jedli také nepřetržitě ryby? No já ne, já už jsem se z těch ryb narodil, s tím maminka je jedla ty. Maminka jedla ryby. Maminka jedla ryby. Jo takhle, ona to jedla hlavně no, maminka a vy, když jste se narodil, tak už jako rybí chlapec jste nemusel potom. Je to ta příroda, ten scouting asi taky dělá. Příroda, scouting, no a taky asi prostě to je dár nějaký, ale důležitý je, že v kondici, v jaký jste, to je ohromně povzbudivý. A kam si tak jdete na internetu, když někam jdete? Cože? Když jste na internetu, jestli jdete někam se podívat, máte nějaký stránky? No jo, jo. Kam? No tak dostanu pozvání vždycky a ne, ale já myslím, po Praze, pokud je ne, to... Ne, já myslím na internetu, jestli se jdete podívat na nějaký stránky na internetu. Jo, taky, no. Jo. No. To se dá najít lehko. No já vím, že jo, já jsem se právě ptal, jestli máte nějaký no, oblíbený. No. Nějaký skautský? Skautský a příroda. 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 A vy? Politiku ne, to hned vymažu, to nepne. To může být na tu dlouhou věkost dost důležitý. Já říkám politiku. To bych se rozčiloval s politikou, od toho jsou tam ty placený poslanci. No, to máte pravdu. Ty umírají mladý jak švestky, hele, padej. A jestli to dělají blbě nebo dobře, to stejně my nezařídíme nic ne. Proti tomu. No ano, ponukali mi už věckrát někde. Jo, ale zatím si jste rozmyslel. Počkej, měla by si říct, odkud seš vlastně? Ona bude teď drahá taky, má drahá. Ne, my budeme jezdit teď spolu jenom ve dvou. Jo, tak jo. Já budu hrát na čínský ukulele. A já mám pro vás název pro tu. Jak by se to jmenuje? Stařec samozřejmě by to mohlo. Ale...